No tak já vlastně v tomhle filmu nejenom hraju, ale jsem i spoluautorka scénáře a je to hrozně velký dobrodružství. Scénář, když jsem si přečet, tak byl tak odvážný, že jsem si říkal, no to je přesně to, jako co chci zkusit, protože to téma je opravdu na hraně. Jsme si řekli, že prostě uděláme film, kde budeme zkoumat, jak ty vztahy můžou vůbec teď vypadat, jestli vůbec lze a měli bychom stavět těch vztazích hranice. Tím, když to vzniklo, tak se to jmenovalo Polyamoristi a vlastně je to o tomhletom tématu. Samozřejmě to bylo náročné, protože ten film je extrémní, co se týče emocí, co se týče vlastně i třeba nahoty, jako co se týče intimity, tak to náročné bylo. No, já myslím, že v tom filmu oblečený zůstane málo kdo. Ty scény jsou natočené vlastně esteticky velice přijatelně a hezky. Jo. Jako... Třeba ta intimita tam má smysl, protože my jsme chtěli, aby ty diváci měli pocit, že vlastně s tím párem opravdu žijou, aby vlastně se na něj napojili, aby si ty samé otázky, jako si ten pár klade, kladli i oni sami. Ty diváci musí být trošku podobný jako ten režisér, vybavený jistou inteligencí, empatií a citovostí v sobě. No.